Dobrý den. Tak ty seš pěkná Rajda. Ahoj, jsem Aki a vítám k dalšího Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady opět máme naše krásné modelky a budeme se teda převlíkat. Máme tady nové lobby, bohužel jsme to neskyli, ale... Ty krásové. Pojď, jsou tady už tohle... Velikonoce. A téma anděl. Dobrá. O můj bože, ono se to i takhle zvětšilo. Jdem si teda změnit naší fasádu, tady nebo respektive takových nových věcí je tady, tyjo. Jdeme růžové. Tohle to je starý, ale přidali sem různý trička. Koukám na to, boty přidali, okej. Okay. Co dál tady přidali, šat, ježišmara, dokonce i přidali takovýhle habit. Cool. Jako do VIPčka přidali teda daleko víc věcí, ještě koukám, že jich tam je jako opravdu jako hodně nových. Ale bohužel ve VIPčku jsme zatím nebyli, no. Bohužel ne, ale jako plánujeme, no, asi si ho pořídíme, protože se chceme teda podívat, co tam je, obzvlášť jako tam taky. Je, tak tyhle ty jsou taky krásný šaty. A ty si přemýšlím, taky nemůžem vzít, co? Přemýšlím, co si jako na sebe vezmu, abych byl teda jako anděl. Já upřímně nevím, asi... Jak to, že má tahle ta týpka jako ty křídla? To je asi z VIPčka, to je z VIPčka přímo, no. Dobrý, my přebereme a budeme mít krásně bílé šaty, jo. S nějakým vzorem to asi jako úplně ne. Kdyby tam byl decentní vzor, tak jo, tohle je... Ne, křídla tady mám taky na sobě. Ale tady jsou nějaký speciální dole. Tady... Aha, to není vidět. Tady vidíš, je? Jo, já mám, já. Aspoň si je seber, aspoň máš nějaký křídla, no. Dáme to do stejného stylu, jo, vypadá to moc hezky, jo, hlavně nesmí zapomenout na obličej a vlasy. Obličej, můžeš si sednout, prosím. Ježíš, mora, co to přidali sakra za obličej, dobrý, dobrý, to nebudem přijít, dokonce i upíra tady máte. Já bych chtěla něco hezkýho, nevinnýho, zní to divně, tady tyhle ty jsou starý, je mezi něma i něco novýho, ne. Já se jako do světlýho nechci úplně pouštět, ale chci něco ne... Úplně... Jo, dám tenhle ten, protože se mi líbí tady ty řasy, ty spodní řasy, jo, ty jsou moc hezký, takže ty si vezmu já. Jdeme se podívat na vlásky, které jsou důležité, hlavně aby byly třeba jako dosvětlý. Vlastně, tady já bych jim mohla švihnout, tohle to jako mám teďka úplně všude, ale to dělat nebudu. Dáme já to... Já budu polonahý anděl. Jsi blbej. No to uvidíš potom. Já budu takový jako anděl se šedivýma vlasama. OK. Jo, to vypadá zajímavě. Nějaký nechtíky dala bych asi úplně taky do bílý, protože co si budem... Nevím, já když si představím jako anděla, tak by to mělo být něco jako bílo-zlatý, něco takovýho. Takže nějaký doplněk boty. Nějaký by se taky boty hodili, no, nemám nic. Boty, kdyby byly jako do zlatý, to by bylo jako moc, moc krásný, ale ty tady určitě jako do zlatý nejsou. Jo, hele, tohle to možná se mi líbí, že to není úplně jako bílý, ale ani zlatý, když, ne každý to asi ocení, jo, ale necháme to být. Ještě něco bychom tady mohli dát nějaký doplňky, když to já taky vidět, koukám ještě je na to... nějaký... Taky koukám, ne, tahle ta zlatá, počkat, já teďka dám pryč tyhle ty boty a dám tam ta barva, ta se mi líbila, tahleta, počkejte, tahleta. Udělá to i ten vzor, neudělá, ještě taková škoda, že to neudělá ten vzor. Něco by se mně hodilo na krk. Něco na krk, já bych chtěla něco na hlavu. Ale nechci jako to, co mají všichni, ale asi si to jako vezmu. Vezmu, ale dám to do té zlatý, škoda i, že ta, aj, počkat. Jo, ale mám to, všichni jsou do bílé, mi to bude mít hezký bílo zlatý. Co dál si můžeme vzít na sebe? Ještě něco, byste tam viděli něco, jako nevím, všichni si tady berou hlavně dlouhý nebo krátký šaty, jo? Neříkám hezký, ale já mám radši teda dlouhý šaty, radši rukavičky, ne, to už vypadá divně. Já jsem asi spokojená, já si asi, jako, asi nic jiného mě nepadá. Nestíhám. Nestíháš, jako maximálně jako tu pleť bych jako ještě vyměnila, jo, ale no, bohužel světlejší tady jako není, takže chci vlásky. Spíš do růžova, nějaký... oh, hnědý, nějaký nový co? Vlasy, možná, jo, why not, mám něco nového, jako nový vlasy, než takový ty klasický, co jsem já používával, ještě make-up rychle nějakej, oh, jo. Ještě jsem chtěla pásek, tak aspoň tohle to jsme tady našli.
ještě nějaký make-up, jo. Co si budeme myslet, já starší na Ježišmarja, ale tam, jako upřímně, pokud by se měli VIPčko, tak tam ty křídla na toho anděla jsou úplně krásný. Jo, no zrovna téma na to úplně přesně jít do VIPčka, no. Úplně přesně, koukám na to, tam je takový dost zajímavý zimní hučky, teďka jsme tam viděli. Tak jdem na to. Ne. To vůbec. Vůbec. Dávám jedničku, vůbec to totálně není nic s andělím společného. Ano, přesně tak. Ale líbí se mi fakt ta tematika, jak to je udělaný do toho, do těch Velikonoc. I když Velikonoce máme až za 14 dní, tak je to cool, že už to tam je. A Iris, Iris. Máme to dost podobný. To není Iris. Iris. Jo, to není Iris. Iris. Jo, ha, Iris se teprve připojila, to bude ono. Tohle se mi líbí. Mně se to nelíbí. Mně se nelíbí ty červený doplňky, ale dávám čtyřku, no. Jakože mně se to líbí. Ale nelíbí se mi ty červený doplňky, jo? To bych... Já dal dvojku. No tohle to taky, ty vole, to je... Promiň, tak tam to si měl dát ale větší, promiň, jo. Když dáváš to... dvojku andělovi a jedničku... A mně se tam ten vůbec jako nelíbil, jakože tam bylo ještě něco lehce růžovýho a takhle to prostě ven, k tomu nešlo, takže dvojku jsem dal. Toho tomu dávám jedničku, když to nemá nic s tím společného. Začínám se bát, co dá mě ven. No, to už to úplně vidíme. O, to je zajímavé. Ale teda až možná moc odhalené. Moc od... Takový jako amor, takže dávám trojku. A ty zelený nek, ty jsou fakt hrozný. Mě jenom tam trošku vadí nahoře, teda ta žlutá to nahoře, no já bych to dal kompletně celý do bílýho, no. Ale tak uvidíme, hlavně se zvedej, co řekneš na mě, že jo. Začínám se bát, co řekne na mě. Tohle je fakt pěkný. A tohle je VIPčko. VIPčko, ale je to pěkný, no, takže dávám 4. Jako... Já dávám taky 4, protože na mě to je až moc zase odhalující, jo, až moc takový ten amor, který chce... Ne, takový to nevinný, chápeme se, takže to... To až uvidíš tak. Mě, je. Yeah. Taková jako spíš rajda anděl. Jako, jo. Nevím, co to má na sobě, ale jako je to krásný, jo, ale to, ten overall, nebo co to má být, nebo mají nevím, být tak to se... Šaty. To mají být šaty. Nic? Jsem nehlasovala. To mají být prosím šaty a ty šaty, jo, já jsem moje. Taky nad tím přemýšlel, to do sebe fakt nelíbí, jak jsi úplně celá zahalená, jednička, nazdar. Tak tohle mně se zase líbí. Tyva, tak u mě budeš taky říkat, že jsem celá zahalená, sakra. No, asi jo, jak takhle to koukám. No, co se dá dělat, lidi, co se dá dělat? Ah, dobrý den. Tak ty seš pěkná rajda. Viď? Ty nejseš anděl. Ty seš, víš, co seš? Vole, nějaká no. Winx, jak jeli ty 4 nebo 5 holek s těma zrzajíma vlasama, jak to strašně jelo s blondětejma, tak ty by ses přesně k tím hodil. Viď? Ale dobrý ne? Maky, Ježišmarja. Co? Nevím, ta růžová plec mi k tomu vůbec nejde teda. A tam byla, já jsem chtěla bílou, ale to tam prostě nebyla, a tam byla když pak už hnědá. A ty vlasy mi taky k tomu moc nejdou teda. Mně se to líbí. Dobře, no. Jo, byla z poslední. A já tam ani taky nejsem. Dobře, no. Já taky ne. Jsem tak sorry. Zdravý, jak jsme se teda... Ty tam seš na čtvrtým. Okej. Okay. A tak jako zajímavý. Dobrý, ale mně se to líbí. Já se sama sobě líbím. Kdybych měla být anděl, tak přesně nějak takhle bych asi vypadala. A ještě jsem se chtěl zapomněl jsem se Maky zeptat, jak se ti líbily mé vlásky. Jsi měl nějaký krátký, pokud se nemýlím? Měl, no. Už nevím, jak vypadaly, ale asi jako dobrý. Já nevím, jestli to nemělo nějaký culíčky vzadu, možná to tak vypadalo, možná trošku, nevím. Trošku, nevím. No, mi přišlo, no. Jak já jsem se právě snažil něco najít něco novýho, no, ale takhle fajn asi. Já si myslím, že je dobrý. Tak skvělý, co bude teďka, něco novýho, zajímavého nebo tak. Ano, přesně tak, to téma. Cože? Opposite twin? No jakože, ty, jak bych to... Prostě popsal jakože v podstatě dvojče? Ne, prostě to oblíknem normálně. Opačné dvojče, co to je za blbost? Se neptej, já nevím, opačný dvojče to je... Tak uděláme to jednoduše, já dělám vždycky rajdu a tím pádem já udělám dneska takovou jako co děláš ty. Slušnou. A ty dneska udělej pořádnou rajdu, jak říkáš. Ježišmarja, já že jo? Mám dělat rajdu? Ano, co nejvíc, co to jde. Jsem totiž hrozně zvědavej, co teda vymyslíš. Já upřímně teda taky. Já moc rajdy neumím dělat, takže to bude možná ten problém. Musíš nevím. Se to naučit. Musím, jakože musíš se to ano. Naučit. Ano, máš to těžký, povinnost. To asi jako projedu.
To projedu. Tak, dám si tady nějakou sukínku. Hlavně já jsem zvědavý, jestli já se ti potom teda tím pádem budu líbit nebo ne. Jo, že jako, když ty vytvoříš přesně, nebo já když vytvořím něco takového, co máš ty mít ráda. Ano, ano. Tak nevím, no, uvidíme. No, tak myslím si, že Vendovi se to nepovede, ale mě asi taky ne. Takže... Jo, no. Na mě to je až jako třeba moc odhalující. Ale to musíš udělat něco takového. Jak, jakože? Ty děláš ale jedno a to samé, co jsem měl já teďko. Fakt. Jo? Ale chtěl si rajdu, tak dělám rajdu, tak neotravuj. Přesně toho, co jsem měl na sobě. No já bych si rozhodně tohle to na sebe nevzala. V žádném případě bych si nic takového podobného na sebe nevzala. Dobrý, tak tyhle vlasy se mi nelíbí. Tyhle ty vlasy myslím, že používá Iris. Doprčit se sem, mám dvoje, no tak taky nechci. Ježiš, tohle je hnus. A tyhle ty Venda vlasy měl. Tyhle ty jsou jako hezký, ale. Jo, líbily se ti? Dlouhý vlasy nechci mít. Dready. Ježiš. To bych si taky v žádném případě nikdy vzal. Beru dready, protože nikdy bych si asi dready já neudělal. Vážně se mi tam dali dvoje vlasy, který se mi tam dali tyhle ty dready, protože dready bych já si asi jako nikdy neudělala, takže si myslím, že to bude celkem fajn. Jako neříkám, jako jsou hezký, jo. Některým lidem to strašně sluší, některým ne a to. Ještě záleží, jako třeba tloušku mají ty dready a tak. A dá... Ježiš. Teďka co si dáme na obličej? Já vůbec teda jako nevím zatím, co jako bych měl dávat dohromady, tady jako dát k sobě nějaký jako barvy, no, aby to k sobě hezky ladilo, no, a vůbec... Ježiši, to je tlama! Zůstane mu takovýhle, nevím. Ale ještě mi k tomu tam prostě něco chybí, že to je takový nudný, jo? Takže tam něco ještě musíme jako vecpat, jestli něco... Kde bude pásek? Hele, pásek bude asi dobrý, ten tam klidně necháme tady přímo. Ale něco na krk mi chybí, nebo něco takový jako šálu tam rozhodně cpat nebudu, jo. Čá, kdyby tady byla, já nevím, nějaká bundička, nebo něco takovýho, to by se mi vcelku líbilo. Věřím tomu, že to bude ve VIPčku. Sluchátka by byly taky dobrý, ale dáme i černý. Já mám to jako já... asi takhle vybráno. Jako teda doufám, že se ti bude líbit ta sukně, protože si u ní jako já jenom nejsem jako jistý. Jo, takže u toho prostě fakt jako nevím. Ale no. Já jsem si říkal, že by se to celkově k tomu asi jako hodilo, no, ale nevím, uvidíme. Dobře, ono je to taky třeba jako těžký, no, jako OK, počkej. Chápu, je to těžký. Tohle je možná lepší, bych řekl. Aha. Asi něco takovýhle bych viděla, v životě bych si to na sebe jako nevzala, je to až moc odhalující, takže bych se nemohla ohnout, nemohla bych se otočit, nemohla bych stát třeba na eskalátorech, nebo na židli vlastně a bála bych se, že by mi třeba ten vršek obecně jako spadnul. Takže tak. A já jenom, wow, kočanda. Jo, teď jsem koukala na to, co měl Václav na sobě. A jako co? OK, toto je jako zajímavý. A to je zase to VIPčko. Jo no, toto je úplně Ariana Grande styl. Tmavý vlasy a hrozně světlý barvy. No, teď už tmavý vlasy nemá, ale... No dobře, no. Jako, je to hezký, jako dala jsem trojku, protože je to hezký, ale já si nevím představit pořádně, co si mám představit pod tím... Tématem. Naším, ano, pod tím tématem. Jakože já nevím, jestli tam měly být prostě jako jiný styly. Mezi já sebou. Já nevím. A tak to když už, tak měli dělat třeba ty dvojičky a ne jako jedno. Jo, ne asi, kdyby všichni měli dvojice, no. Teď jsem tady já. Prostě já jsem se snažil o normální nějaký outfit. Jak přesně děláš ty? Dobrá, je to hezký. Je to rozhodně hezký, co bych si v životě na sebe nevzala. Ale to není jako, že ty bys si to měla vzít na sebe. Tam šlo o to, co ty děláš za takovýhle styly. Ale ani tohle bych neudělala. No, protože to bylo hezčí, že jo? No. Ale ne, že ne, ty to máš zas až moc odhalující, ale vůbec to k sobě nejde. Přesně ty dready, ty jsou hrozný. Jo. Ty vůbec bych si k tomu nedal ani ty sluchátka, ten opasek má divnou barvu. A já bych zase nedala ty sluchátka k tvýmu outfitu, absolutně to zase neladilo barvama, takže taky hrozný. Dobře, no. A toto je... Tohle je hezký. To se mi líbí. No, je to hezký, ale jako taky k tomu tématu nevíš, no, prostě, no. Ale normální outfit. Mně se tohle to líbí, to je moc hezký. A dělala to Iris, proto se mi to asi líbí. Nadržuješ jí. Tak sorry, má větší... Tohle? Tak tohle vypadá hustě. Jo, tohle je fakt pěkný.
Tohle je, tohle je fakt pěkný. Tohle je zajímavý. Tohle je velice zajímavý. Ježma, co a to je tady to? A tady máme dvojičky. Tady to asi holky tak pojali, jakože rozdíl. Jo, jakože lehce jako andílek a jako ďáblice. Jo, teda úplně botoxová ta puza. Jo, to je úplně hrozný, no. Ale tohle to jako dává logiku. Tohle, já bych to přesně pochopil taky, že jo, u toho, ale ne u jednoduchých, no. Jo. No, a taky to dává logiku, že tam jsou přesně tyhle. Jo, hej, za mě mega, mega moc hezký. A já jsem pátej, s tebou šestej, takže jsme na stejném místě. Jsme spolu, krása. Jo. Já si myslím, že dobrý. No, já bych to tady asi ukončila, možná asi do příště asi pořídíme to VIPčko, ještě uvidíme. Já doufám, že se vám to líbilo. No, jo. My se uvidíme příště, mějte se hezky a čus. Čus.